Čau lidi, tahouby, vítám vás u novýho reakčního videa. Původně jsem měl teda v plánu udělat reakci na nejnovější trailer na Star Wars Visions, což má být teda nějaký to japonský anime s těma různýma stylama, nebo něco takovýho. A plánoval jsem to, že to natočím dneska, jak jdu z práce. Ale přišel jsem, kouknu na YouTube a je tam nový trailer, finální trailer na Eternals, tak jsem si říkal, no kurva, jestli má něco dostat přednost, tak by to mělo být rozhodně tohle. Takže, nějak to nebudu okecávat, trailer mám teď připravený, neviděl jsem z ní vůbec ani kulový, takže jsem hodně zvědavý, protože jsem jenom tak viděl hodně lidí, že jsou z toho docela nadšený, jo, takže snad budu taky, no. Takže, 3, 2, 1. Tak jdeme na to. 5 years ago, Thanos erased half of the population of the universe. But the people of this planet brought everyone back. The sudden return of the population provided the necessary energy for the emergence to begin. Ale k čemu? Avenger Emergence. Wow. Otázka za milion. Dobře, konec. Dobrý, jsme úplně v půlce traileru. Takže tam bude nějak o tom zase dát partu dohromady, já musím, že jsou celou dobu pohromadě. Klejzal. Fight for it. To je to samý. Koukám, že vizuálně to bude jako kurvsky našlapaný. Ty hlavně ty celestialové, ty jsem úplně neskutečně zvědavý. A supermanský zrak. Konec. Jaký ten joke? IKEA. Nemám proti ním nic. Miluji IKEA. Dobře, tak jo. Trailer byl zajímavý. Jako zrovna ne něco, co by mi jako úplně upadla držka. Takže jako není moc o čem mluvit, takže vyloženě víme teda, že se nějak musí dát parta dohromady. Že to způsobil teda návrat lidí, ne to, že by vůbec Thanos se třeba vymazal, ale ten jejich návrat, což teda vlastně způsobili Avengers. Že se tam asi objevili znova nějaký Devianti, což je ta stejná rasa jako Thanos. Vůbec nevím, co byl ten zelený, myslím, že tam, jestli to byl taky nějaký Deviant, netuším. Protože zrovna jako komiksy s věčným jsem četl snad tam jeden fůka káčku a to mě docela bavil. Ale jinak asi jako nemám moc, co bych tomu řekl, no. Takže jako fajn, ale aby to nebylo úplně tak mega nudný video, tak mám tady připravený i ten trailer na Visions, který bych tam teda mohl dát do jednoho videa. Tak jo. Jinak teda Eternals. Rozhodně se teda na ně těším víc než na Shang-Chiho. Na Shang-Chiho bych možná ani snad nezašel, kdybych neslyšel
ty úplně opivovaný recenze na ten film, kdy mě fakt jako snad i dostalo, že John Campbell říkal, že to je úplně nejlepší komiksový film od The Blogina. Což mi přijde asi až moc přehnaný, jo, jako. To ne. To si myslím jako, že James Gunn's The Suicide Squad bude rozhodně lepší než Shang-Chi. A nemůžu to teoreticky porovnat třeba s tím, no. S Eternals, ty jsou takový hodně jiný, no. Myslím, že tam to nebude moc o té akce, ale spíš o těch charakterech, jak se vyvíjí. Bude se mi víc dostat pod kůži a uvidíme. Na Eternals se rozhodně těším teda víc, ale na to Shang-Chi tak jako tak stejně. Samozřejmě zajdu jenom na to, abych vám udělal recenzi. Ale teď se teda podíváme do anime světa se Star Wars Visions. Doufám teda, že jsem si připravil ten správný trailer, protože jsem zjistil, že prý jsou dvě verze. Anglická a japonská. Takže zrovna z té japonské by měl velký kulový. Takže jdeme na to. 3, 2, 1. To je projekt ze Sanjura. Jo, takže měl jsem pravdu, je tam víc teda těch stylů anime. Už teď je mi jasný, že jenom kvůli té hudbě to určitě budu mít, když se tam nějaký strike, nebo to bude zablokovaný. Devět příběhů. Oh, Slave One. Co budu tři? Divný meče. Tak na té, co se těším asi nejvíc, jako na ten zrovna, jak tam byl, ten černobílej. The Force will be with you, ty pičo. Ej, tak jsem přehnaný. Ty vole, našlo po nejtrailer, koukám. Jo. Tak typu, že jestli Japonci něco fakt dobře zvládají, tak je to akce a epičnost. Což si teda myslím, že pro Star Wars je jako úplně taková ta ideální živná půda, jo. Jenom mi teda přijde trošku divný, že i když ty styly vypadají hezky, tak to furt vypadá jakoby Star Wars v japonském světě. Že jsou všichni Japonci, všichni mohli chtět takhle. Já nechci, aby to vyznělo tak blbě. Prostě myslel jsem, že to bude víc jako pro Američany víc. Teď to vypadá spíš jako kdyby si prostě jako Japonci koupili tu licenci a udělali si jako vlastní Star Wars tam jenom. Že použili světelný meče, síla a vypadá to spíš jako něco z Naruta prostě. A jestli to nevypadá jako něco z Naruta, tak se omlouvám, protože Naruto jsem nikdy nesledoval, takže sorry. Ale jako, hele, ten trailer byl fakt našlapaný. Jako myslím si, že světelný souboj tam bude vypadat fakt dobře. A nevím, jestli nám to ukázali všech přímo 9 těch příběhů, co tam bude. Myslím si, že takový ten, co byl černobílej, jenom s těma třeba barvama světelných mečů, který byl trochu vypadaný, jako kdyby byl jako ručně kreslený, tak ten mi vizuálně přišel úplně nejzajímavější. Co mi přišlo asi nejméně zajímavý, to bylo ten podracing, nebo co tam bylo, jak tam nějaký ten kluk jako zpíval. A pak takový ty trošku dětinštější, že tam byla nějaká ta fraka jako liška, nebo co to bylo, jak řekla, jo, přijímám tady to břímě, nebo přijímám tady ten dar. A nějak jsem nepochytil z toho, kdyby to mělo být. A ani jestli je to vlastně film, nebo jako nějaká miniserie, vůbec jsem si nic tomu nezjišťoval. Protože jako když říkali, hele, vyjde jako nějaký Star Wars Visions, jako podle Japonce, jak jsem říkal, jako mě nezajímá, hlavně chci vidět Obi-Wana Kenobiho a ten
Acolyte, ale tady když jsem viděl ten trailer, tak si říkám, jo, to asi bude něco, na co bych se i klidně rád podíval. No, to asi bude k mým dvou reakcím teda všechno. Já vám tady řeknu ještě nějaký dodateční informace, to, co teda pro vás mám. Takže první je, že už jsem viděl ten nejnovější díl What If, co kdyby, ticho, co kdyby se T'Challa stal Star-Lordem, tu plánu natočit, pokusím se zítra, abych vám ji dodal možná v sobotu, nebo nejpozději v neděli, protože teď jsem vůbec nestihl kvůli práci. A druhá věc je, že teď, asi po dobu dvou měsíců, jakoby září a říjen, budu na YouTube rozhodně mít aktivnější, protože prostě dva měsíce nebudu ve městě, takhle nějak to můžu říct. Bohužel je to trošku zahlený tajemstvím, takže nemůžu se nějak trochu o tom víc rozpovídat, takže teď prostě dva měsíce nebudu moc přidávat žádný content na ten kanál. Pokusím se, pokud to nějak bude, aspoň ty What If dělat, třeba nějaký pětiminutovský recenze, pětiminutovský, to je jiný slovo, pětiminutový recenze. A jinak mám pocit, že bych teoreticky možná mohl zvládnout toho Shang-Chiho, ale asi se kvůli tomu, teď neplánovaně opět budu muset pozdržet, se budou muset pozdržet slasherový klasiky. To mě docela mrzí, protože na ty si budou se zubů strašně dlouho, chci už to natočit. A když už to budu točit, tak natočím aspoň tři díly, ať nějak můžu všechno dělat postupně a rozkouskovat, aby to třeba vyšlo třeba po dvou týdnech, abyste nečekali zase půl roku na další díl, protože i mě to potom sere, protože slasherový klasiky mi strašně moc baví. No, nebudu tady nějak moc okecávat, protože jsem hlavně chtěl, aby tady to video bylo o reakci na tady ty dva trailery nakonec teda. Takže vy mi teda do komentářů napište, jak se vám teda líbil trailer na Star Wars Visions a trailer na Marvel's Eternals. Jo? A nebo to teda s tím bude všechno, tak si mějte. A čus. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.